friends. My friends all drive Porsches. I must make amends. Dnešného dňa je príjemné svetlo. A k mojim ušiam nečakane, k týmto, dostal sa príbeh Nožíku Sarajevo. Verte, že je to zaujímavý príbeh. Ani Gogol by sa za ňo nehanbil. Aktér tohto príbehu je František. A Františkovi teraz dám do jeho ruky mikrofón a pokúsime sa zosnímať ten dej, v ktorom figuruje Nožík Sarajevo. Ahoj, ahoj, ahoj. Tohle je moje Sarajevo a já jsem ho zabodl do kola Mercedesu, který nás málem zajel. Byli jsme s klukama oslavovat v parku a omdlela tady paní. A když jsme ji vedli domů, tak nás málem ten Mercedes zajel. Já jsem na něj zakřičel čuráku, čuráku, čuráku a on zastavil. Já jsem si myslel, že zastavuje kvůli nám, ale on se šel tam někam ostříhat. Tak jsem šel za ním, říkal jsem mu, že je čurák a on mi říkal, že jsem nic a dvakrát se mnou šlahl o zem a odešel a já jsem mu propíchl pneumatiku. Ano. Bylo to vlastně u svatého Michala, kde je pěší zóna, je tam socha svatého Františka, já jsem taky František a spíš možná než hrdinství, tak to byla pomsta, protože mě zbyl. Ale od té doby mě stíhá stihoman, kdy kontroluju každý Mercedes, každý den zprávy, jestli se mi něco nestane, protože tuším, že by z toho mohl být problém a nerad bych se do toho vrátil. Takže vlastne ty si mu prepichol pneumatiku po tom, čo on na teba aplikoval nejaké judo, alebo ako sa volajú tieto. Áno. A to bolo jedno pichnutie, alebo viac bodnutí? Jedno, ale hluboké. A pořezal jsem si přitom prst. Teda, môžeš na chvílinku asi manifestovať, jak ten nôž v tom nočnom priestore sa myhal? Takhle jsem mu to propíchl. Čo by si povedal na tú tému Sarajevo? Že je to zaujímavé, že nože sa volajú Sarajevo. Jak to mohlo vzniknout? Já myslím, že to vzniklo po atentátu na Františka Ferdinanda d'Este. Áno, áno. Myslím si, že česká myseľ je nesmierne vynaliezavá. A vtipná. Nejaký obchodník s nožmi dobový zacítil príležitosť a začal vyrábať nože Sarajevo. A každý, kto si nôž kúpil, dával vlastne najavo svoje antipatie k Rakúsko-Uhorsku. Ďakujem ti za tento krátky príbeh.